Dobrý den, já vás vítám u tiskové konference po zápase čtvrtého kola Kooperativa NBL mezi týmy BC Geosan Kolín a NH Ostrava. Jako prvního poprosím hostujícího trenéra pana Bálenta o zhodnocení utkání. Děkuji za slovo. Mě se velice hladí, že se na tady povedlo vyhrát. To musím říct jako první, protože zápas je pro nás hodně důležitý, byl hodně těžký. Věděli jsme, kde je síla Kolína, snažili jsme se ji eliminovat, nevždy se nám to povedlo. Hořeli jsme dál na doskoku, co se nám mohlo stát vítězství, protože v závěru, když se Kolín dostal zpátky do hry, tak bylo to právě útočným doskokem a nějakými jednoduchými střelami, které jsme řekli, že nechceme od Kolína dostat. Naštěstí po timeoutě jsme se znovu vrátili do naší hry a byli jsme schopni tu hru si ukoordinovat a dohrát to ne až v takovém nerváku, jak to mohlo skončit, protože Kolín je družstvo, které tohle umí a mám v čerstvé paměti loňský zápas, kdy jsme tady vedli skoro 20 bodů a během 5 minut byl egal, pak jsme tady prohráli o 10 nebo okolik, takže pro nás strašně cenné vítězství i na psychiku, protože družstvo to potřebuje, my hodně trénujeme a někde ty hráči musí pocítit i ten pocit toho vítězství, pokud jsme prohráli, tak zase nás to bude skazovat dolů. Takže já musím poděkovat týmu, který dneska podal skutečně kolektivní výkon. Rozehrávač George Newky přihrál dneska v podstatě s nataženým svalem, kde si občas tam kulhal, ale ten výkon, který ten na tom hřišti podal, tak nám samozřejmě nám pomohl. Takže děkuji. Domácí trenér, pan Beneš. Tak v prvé řadě bych chtěl samozřejmě Peťovi jeho družstvu poblahopřát, pogratulovat k vítězství. Zároveň jedním dechem bych se chtěl omluvit všem fanouškům, kteří dorazili dneska do haly za první poločas, protože ten výkon byl ostudný. Ne ve smyslu toho, že bych nějakým způsobem chtěl trošku ponížit hru Ostravy, vůbec ne. Ale tím, že naši hráči absolutně neplnili to, co měli, nehráli na 100%, nechali Ostravu rozehrát. Přesně to, co jsme chtěli hrát, tak jsme dělali úplně opak, 50 bodů za poločas na domácím hřišti. S tak mladým družstvem je prostě špatný, hráči pak získali sebevědomí, samozřejmě Ostravy hráli velmi dobře, vytěžili maximum z toho, co mohli, zasloužili si to vítězství, protože hráli 33 minut, byli ve vedení. My jsme zvýšili aktivitu v druhém poločase, protože najednou hráči zjistili, že to utkání bychom mohli i prohrát. Bohužel už to nestačilo a doufám, že je to poučení pro ně, že se basketbal hraje 40 minut a ne 20, protože my se musíme zlepšit ve všem. Jediné utkání, které jsme v současné sezóně vyhráli, bylo úplně první. Jsme 7 týdnů ještě nevyhráli, takže je to jenom na nás. Chyba je pouze v nás a musíme pracovat na tom, aby jsme se co nejdřív dostali nahoru a začali vyhrát. Děkuji. Hráč Ostravy Filip Šmíd. Tak já si myslím, že oba trenéři to zhodnotili docela přesně. My jsme moc rádi za tu výhru, že nám to povedlo. Potkali se dva týmy, co ještě neměli tu výhru po třech kolech. Je to hodně těžký tím, že jsme jeli ven. A jsem moc rád, že se nám to povedlo a doufám, že nás to nakopne k další práci a budeme pokračovat v lepších výkonech v poslední době. Děkuji. Hráč Kolína, Adam Číš. Tak pro nás to bylo utkání, které jsme samozřejmě chtěli vyhrát a to se nám vůbec nepovedlo, hlavně na obrané polovině, kde jsme dostali prostě spoustu bodů od Ostravy a to se určitě stát nemělo. Všichni prostě myslíme jenom na útok. A to je prostě těžko. Ostrava hrála dobře. Řekl bych, prostě hráli disciplinovaně, plnili, co měli, my ne. My prostě hrajeme každý jako co chce, je to prostě těžké. Díky všechno. Poprosím hostujícího trenéra o zvolení hráče utkání. Je těžké dají si vybrat, protože to je dneska kolektivní výkon, ale asi musím říct Petr Balačík. Děkuji. Pro novináře 592 diváků.